Jsem těhotná. Once upon a time in a land of dreams, where the sky was silky soft and full of colored dreams. Deep inside a rainbow lived happiness stand, in a small Victoriana caravan. Kde seš, vole? Máš 20 minut zpoždění. Sorry, vole. Zdravím otevřeli novou cukrárnu. Mají tam... Drž hubu, vole. My jsme se tady nesešli kvůli nějaký skurvený cukrárně. Mají stračatelovou? Mají všechno. K věci, prosím vás. No, jasně, promiň. Hele, prostě nám tady nastala taková menší těhotenská situace a protože už takhle máme peníze sotva na sebe, tak jsme se tady s láskou rozhodli, že budeme šetřit. Ty jsi těhotný. Jo, vole, já jsem těhotnej. Dement. Zkrátka dobře, potřebujeme prachy. No a já už mám další dobu vyhlídnutou akci s těma feťákama, co jsou tady kousek za městem. Vykradem všechno jak zboží. Už jsme to tam byli obhlídnout a každý den se jim tam točí strašný prachy. Nikdo s tím nic nedělá, protože mezi stálými zákazníkama jsou policajti. No a ty do toho jdeš s náma. Potřebujeme řidiče, někoho, kdo v pravou chvíli šlápne na plyn a ujede. Hele, jako v americkém bijáku, rozumíš? Hustý. Obstarám si jaký nějakou masku. No, výborný. Plán takovýhle. Lída, ber s rezervou, bude předstírat, že je obyčejný zákazník. Odkláká ty dva dementy a zjistí, kde mají ten matroš. Až půjdu ven, dá nám signál, my přijedeme, zarazíme dovnitř, obereme oprachy, obereme o matroš, sebereme lídu, vycouváme. Čistý, rychlý, jasný. Pak to prodáme za městem, už znám pár lidí. Jasný? A ráda. Zní to jednoduše. Yes, I would. If I could, I surely would. I'd rather be a hammer than a nail. Yes, I would. If I only could, I surely would. I'd rather be a forest than a street. Yes, I would. If I could, I surely would. Ale kdybych byl doktor Edgar, uvařil by si ze mě krtkův dort. Ty vole, já umím jenom vajíčka. A kdybys chtěl, udělám z tebe palačinku. Ty já rád. Já taky. Se salámem. Něco koupíme. Koupíme poličán. To jsou oni. Všechno jasný, pusinko? Dobrý. A ty přemýšlej, až ti řeknu. Tak jo, teď na to. Vypadáš jako princezna, zlato. Kamočům, kde jsem nějaká šlapka.
Co pro vás můžeme udělat, slečno? Slyšela jsem, že tady máte nejlepší zboží v okolí. Ráda bych něco koupila. Ale to vás bude něco stát? Myslím, že mám čím platit. A co byste si dala? Máme afgánský kuš, sněhovou vločku, anglický vánek, modrou střici. Dala bych si to nejsilnější. Slečna by si dala nejzulenější hulení. Co je? No. Všechno v pořádku, pánové? Naprosto. A vydržte tady, dojdu pro zboží. Jo, a kolik byste si toho dala? Tak 30 deka? Dámo, tady nejste v uzenářství, tady si nekupujete poličan. Je to jen na zkoušku. Později koupím víc. Tak já proto dojdu, počkejte tady. Raději bych šla s váma, pokud to nevadí. Váš kamarád mě trochu děsí. Dobře. Kolik myslíš, že budou mít peněz? Doufám, že dost, i když spíš mi jde o tu trávu, protože tu, kdybychom prodali, tak budeme v balíku. Hlavně, aby to Lídla zvládla. No to by teda měla, byl to tak trochu její nápad, tak snad ví, co dělá. I když mám strach spíš voní, protože ona mezi cizíma lidma má takový nadýmací problémy. To se jí chce jako kagit, jo? To úplně ne, spíš si tak jako upustí. Tak tohle je plišový květ, to nejlepší, co tu máme. Ovšem, cena je dost vysoká. Vám bych raději doporučil tohle, létající oliheň. Ty vole, někdo tam jde. Náš stálý zákazník, už jsem si myslel, že dneska nepřijdeš. A vypadá to, že se znají. Asi nějaký stálý zákazník, nebo co? Ale v Fajlandský ulici otevřeli novou cukrárnu. Byl jsem si tam prokremrala, jo. To bude v pohodě. Koupí se špeka a půjde do prdele. Nechtěl mě tam pustit, tak jsem si tam chviličku dobejval. Nakonec nějaký týpek se zmrzlinou mi jednou vrazil a řekl, ať jdu do prdele. No, to mě trošku vzalo a jsem mu to taky smutný, jo. Tak, to mě trošku zdrželo, víš. Neboj, zabalíme, bude líp. Já? Mám tady pro tebe novinku, říkám tomu žlutá nádhera. Ty vado. Já. Beru tohle. To je hezky voní. Takže můžeme přijít k platbě? No, pojďme raději někam, kde je trochu čisto. Pojďte za mnou. Čau, Honza! Čau, Kubo! Hele, teď neotravuj, mám tu zákaznici. Chápej, Zebra je spíš jako černobílej film. Tyhle, to je fakt. Prostě postrádá světlocitlivý elementy a barvotvorné složky. Jo, jasně.
Můžeš to chápat jako černobílou tisk. Ty krávo, to je signál, startuj auto! Ty krávo, beru si masku! Dělej! Ani hnout, zmrdi! Zlato, všechno je v pohodě, dojdi proto, my to zvládneme, běž. Kdo kurva jste? Drž hubu! To je vzduchovka? To je vzduchovka. Sklapni, ty si taky nikomu neřeš, že se převlečeš za koně. Vidíš, vole, smrtící je to. Takže teď nemáš nabito. Ani hnout, mrtky! Všechno v pohodě, Zlato? Už to skoro mám, Zlato, počkej. Dobrý. Kontroluj slepejše. Jedem. A kde jsou prachy? Měli jenom trávu. Zdráme. Hned zítra zavolám pár lidem. A rozprodáme to. Naplně to snad bude stačit, ne? Nemáme vůbec psa. Lajka? Tady běží. Jsem ti říkal, že to smrdí. Už od začátku, že takováhle ženská si nebude jen tak kupovat trávu. Já vím, kdybych mohl, dal bych ti svoje oči. Drž hubu. Halenský tady otevřeli tu novou cukrárnu. Tak mi radši skoč pro Indiánka. Dobře, ale jenom protože se cítím zodpovědný za tvoji slepotu. A jak bych se ti na Indiána vysral. Tak nemel a už běž.